Dobrý den, jmenuji se vinař Petr a chtěl bych vás představit za firmu Virb SRO. Hospodaříme v Pardubickém kraji, v okolí města Holice. Firmu založil můj otec v roce 1993 a jsme rodinná firma. V současné době s bratrem a s jeho synem, takže ve třech obhospodařujeme 600 hektarů. Stojíme před sklizecí mlátičkou Case 8240 s pásovým podvozkem. Volba tohoto kombajnu vzešla historicky, protože původně předcházející kombajn byl Case 90-10, s kterou byla super spokojenost, jak pohledně servisu, tak práce, kterou tento kombajn odváděl v řádu 10 let. Jsme převážně na těžkých, jílovitých, mokrých půdách, takže díky této půdním podmínkám vlastně máme pásovou techniku, s kterou jsme schopni tyto těžké pole obdělávat. Průběh žní byl nedozrálý v obilí, mokrá sláma a vlastně axiální výmlad dokázal vlastně tenhle ten nedostatek jakoby vejtřáskovýho systému kvůli separací zrní vlastně eliminovat. Takže to byl důvod, proč se vybíral jakoby Case. A další důvod byl jednoduchost a spolehlivost. Kombajn v současné době je v agregací s lištou McDon FD135. S lištou jsme maximálně spokojeni. Odvádí na polehlých porostech a potom při sklizni soji super práci, což bychom s normální klasickou obilní lištou nebyli schopni udělat. Měl jsem možnost tu lištu vidět v akci a říkal jsem si, to je přesně ono. Jednoduchá, mechanické kopírování, žádná jakoby složitá elektrika přes plazy, přes potenciometry. Prostě tam, kde sekám, tam kopíruju. Takže jakoby to bylo přesně to, co jsme sem potřebovali.